Ahoj, tady Bio Freight a vítám tě u třetího ročníku adventního creepy kalendáře. Někteří už asi víte, o co jde, ale rád to zopakuju. Každý den až do štědrého dne na vás na kanále bude čekat nějaké překvapení. Uslyšíte nový creepypasty, starý klasiky a možná i jiné pastery. Tak jdeme na to. Pronásleduje mě Slenderman? Už je to tu zase. Co je to za věc? Už to nevydržím. Jako bych všude jen viděl tu příšernou, vysokou, hubenou bytost bez tváře. Od té doby, co jsem to poprvé uviděl, mě to pronásleduje. I ve snech. Jen to tam stojí a pozoruje mě. Nemůžu se zbavit toho neustálého pocitu, že mě někdo pozoruje, jako bych nikdy nebyl sám. Nenávidím to. Nemůžu spát, nemůžu jít ven a už vůbec nemůžu fungovat jako normální člověk, aniž by to tam bylo. V posledních dnech jsem o tom hodně pátral a googlil jsem, jak to nejlépe pojmenovat. Jediné, co jsem si pamatoval, bylo, že to byl neskutečně vysoký, hubený muž. Říkám neskutečně, protože žádný člověk by nemohl být tak vysoký a tak hubený. To prostě sakra není přirozené. Snažil jsem se ze všech sil zapamatovat si jeho tvář. Myslel jsem si, že to pomůže zúžit hledání. Ale žádná tam nebyla. Vůbec si nepamatuju, že bych viděl obličej té věci. Vždycky to byla jen rozmazaná šmouha. Ale na druhou stranu jsem se na ní nikdy nedokázal dívat dostatečně dlouho, aniž bych se cítil nesvůj. Obvykle jsem prostě odešel jiným směrem, nebo tak něco. Nebo pokud to byl sen, či spíš noční můra, vždycky jsem se probudil dřív, než jsem si ho mohl pořádně prohlédnout. No a pátrání mi poskytlo něco, čemu se říká Slenderman. Co je to kruci Slenderman? Tohle mýtické stvoření je ta věc, která mě pronásleduje? Ne, to nemůže být. Odmítám tomu věřit. Už 2 dny jsem neopustil svůj dům. Neustále jsem četl všechny ty příběhy a vyprávění o Slendermanovi. Není třeba říkat, že spánek se mi po celou dobu vyhýbal. Už nic nejde tak, jak by mělo. Myslím, že jsem ho rozlobil tím, že jsem ho nepustil do svých snů. Pozdě v noci pořád slyším bouchání na okna a vrzání prken, když ležím v posteli. Vím, že se říká, že to domy dělají sami od sebe, ale tohle je jiné. Vrzání není způsobeno tím, že by se dům usazoval. Je za ním nějaká váha. Jako jemné kroky. Pokaždé, když se tam jdu podívat, nic tam není. Ale když se vrátím do svého pokoje, mám vždycky pocit, že mě někdo pozoruje. Řekněte mi, seděli jste někdy sami v místnosti, okna a dveře zavřené, a najednou se dveře bezdůvodně otevřely? Myslím, že se to stalo každému, ale u mě je to jinak. Přísahám, že to není průvanem. Už asi týden mám všechna okna zavřená. Nejsem typ člověka, který by věřil na duchy nebo něco podobného, ale tohle na mě prostě působí děsivě. Kdykoliv se dveře samovolně otevřou, v místnosti se znatelně ochladí. Jakmile však místnost opustím, ve všech ostatních místnostech je zase normální teplota, takže to není tak, že by byl můj termostat rozbitý. Avšak v jakékoliv místnosti, kromě mého vlastního pokoje. V mém pokoji je v poslední době zima. Opravdová zima. Uchýlil jsem se k tomu, že jsem po celém pokoji zapálil svíčky, abych se pokusil ho vyhřát. Nevím, co se to děje. Začínám z toho být mimo. Dnes jsem poprvé po více než týdnu vylezl ven. Myslel jsem si, že moje halucinace možná pocházejí z toho, že jsem byl zavřený doma a strávil jsem příliš mnoho času strašením se čtením o Slendermanovi. Procházel jsem svým každodenním životem, jak nejlépe jsem uměl. A k mému překvapení jsem žádnou tu věc neviděl. Všechno šlo dobře, vlastně jsem na celou tu záležitost začínal zapomínat. Tedy až do chvíle, kdy jsem se vracel domů. Procházel jsem lesem, abych se před cestou domů co nejvíc nadýchal čerstvého vzduchu, když jsem narazil na kus papíru, ležící uprostřed pěšiny. Normálně bych ho jednoduše nechal být jako nějaký odpad, který tam někdo nechal, ale byl křišťálově bílý. Vypadalo to, že ho tam někdo pečlivě položil, ne déle než možná před 20 minutami. Zvedl jsem ho a otočil. Byla to kresba. Kresba té věci. Slendermana.
Byl na něm vyobrazen velmi hrubý náčrtek a po stranách stránky byla načmáraná slova ne, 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 několikrát vedle sebe. Jak jsem se snažil list rozluštit, oblaka rychle potemnila a změnila se v tíživou černí. Nejlepší bude, když se rychle dostanu domů, než začne pršet, pomyslel jsem si. Teď jsem doma, sedím a zírám na tenhle podělaný obrázek, který mi jde na mozek a snažím se přijít na to, jak se dostal tam, kde byl. Přemýšlím o tom, jak nově vypadá a přemýšlím, kdo nebo co to krucinál nakreslilo a nechalo mi ho tam. Jdu si lehnout, bylo by dobré se trochu prospat. Přísahám, že ten obrázek je prokletý. Včera v noci se mi zase zdálo o Slendermanovi. Vypadalo to tak opravdově. Ležel jsem v tom snu ve své posteli a po probuzení jsem ho viděl stát v rohu svého pokoje. Snažil jsem se křičet, hýbat se, dělat cokoliv, ale nemohl jsem. Ležel jsem tam, stuhlý strachem a přemýšlel, co se stane. On jen zvedl ruku, natáhl ji dobrých 10 metrů k čelu mé postele a položil mi ruku. Říkám ruku, ale nepřipadalo mi jako ruce, spíš jako chapadla. Na oči a já znovu usnul. Když jsem se probudil, nic tam nebylo. To byl ale podělaný sen. A víte, co se ještě dělo od chvíle, kdy jsem si domů přinesl ten obrázek? Moje elektronika je v háji. Notebook se mi sám od sebe vypínal, i když mám plnou baterii. Televize se náhodně mění na statický šum. Telefon je pořád bez signálu. Spolu s otevíráním dveří se v noci neustále ozývají kroky. Už chápete, o čem mluvím? Dnes večer ho spálím. Ne, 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 tohle se nemůže dít. Včera večer jsem viděl, jak schořel. Včera v noci jsem vzal ten kus papíru ven a díval se, jak hoří. Jak se mohl vrátit? Jaký zvrácený bastard by někomu do schránky hodil duplikát? Tohle opravdu není vtipné. Nemůžu si ani zavolat o pomoc, protože mi nepřestává blbnout elektronika a jsem příliš paranoidní na to, abych vyšel z domu. Nevím, co mám dělat. Už je toho na mě moc. Nezvládám to. Den za dnem mi chodí další a další ty zatracené obrázky. V domě nic nefunguje, já si pořád myslím, že ho doma vídám. Kdykoliv vyjdu z místnosti, zdá se mi, že ho zahlédnu periferním viděním nebo v rohu zrcadla, kolem kterého projdu. Přivádí mě to k šílenství. Opravdu ta věc vtrhla do mého domu? Jestli ano, není tu žádné bezpečí. Když se to dostalo sem, může se to dostat kamkoliv. To ale neznamená, že se vzdám bez boje. Dobře, zamkl jsem dveře a všechna okna a vzal jsem si z kuchyně tolik jídla a vody, že mi to vystačí asi na týden. Vydržím ve svém pokoji co nejdéle. Venku se necítím bezpečně a necítím se bezpečně ani ve svém vlastním domě. Tohle je moje poslední záchrana. Vím, že se na mě chystá něco zlověstného, prostě to vím. Proč by jinak zašel tak daleko, aby mě vyděsil na pokraj mého zdravého rozumu? Prozatím jsem se zabarikádoval ve svém pokoji. Nic se sem nedostane bez mého vědomí. Už je pozdě. Zkusím se trochu prospat. Do hajzlu. Co to bylo? Přísahám, že jsem slyšel, jak se něco pohnulo. Muselo, protože mě to vzbudilo. To nejsou obyčejné kroky, které jsem slyšel na začátku toho všeho. Ho, ne, to bylo hlasité a úmyslné zadunění. To si ze mě musí dělat legraci. Slenderman ví, že jsem tady. Vstal bych z postela, abych rozsvítil, ale nemá to smysl. Pohrává si s elektřinou. Ležím tu vyděšený k smrti a zírám do naprosté tmy. Vím, že to zní šíleně, ale viděli jste někdy tmavší odstín černé, než je normální? Jako když jste ve tmavé místnosti, kde je jen málo světla a všechno vrhá stín, ale některé stíny se zdají být tmavší než ostatní. Přísahám, že i když jsem momentálně v téměř absolutní tmě, tam ten kout je tmavší než ty ostatní. Je to ten samý kout, který byl v mé poslední noční můře. Jako by se ta tma hýbala. Moje noční vidění se teď začíná přizpůsobovat. Vidím trochu detailněji. Ne, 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 to... V tom rohu vidím obrys muže. Opravdu vysokého, hubeného muže. Vypadá to, že má na sobě oblek. Bože, to je on. Je tady, přesně jako v mém snu. Ležím tu, strnulý strachem a přemýšlím, co se bude dít. Zvedne ruku a natáhne ji přes celý pokoj, až k mé hlavě. Položil mi ruce,
Ne, to nejsou ruce, to jsou chapadla. Na čelo. Napadlo mě, že ho chytím za paži nebo za to chapadlo a pokusím se ho odtáhnout. Nebo že vstanu z postele a pokusím se rozrazit dveře. Ale něco mi říkalo, že to nemá smysl. Nic by mi teď nepomohlo. Jeho chapadla se prodlužovala a plazila se mi po celém těle. Pomalu se kolem mě ovíjela do jakéhosi zčernalého kokonu. Než jsem stačil vykřiknout, čern mi dolehla k obličeji a zakryla mi ústa. Když mi obalil hlavu, poslední věc, kterou zakryl, byly mé oči, které byly po celou dobu pevně zavřené. Rozhodl jsem se jen naposledy otevřít. Pohlédl jsem přímo vzhůru a on tam byl. Stál přímo nade mnou a díval se dolů. To bylo to poslední, co jsem viděl, než si mě vyžádala tma. A přestože nemá tvář, přísahal bych, že se usmál.